Dámy a pánové. To zase tak špatný to nebylo, ne? Ne. 100 roků však chtěš. Dámy a pánové. Jsem se trochu pol. Prosím mě, můžeme se vrátit k moderování? Já se bolo vrstu. Dámy a pánové, to je naprosto pořádný. Dámy a pánové, naším dalším hostem, počkej, ne? Ale už dost pece. Naším dalším hostem je... Vlastimil Kužel! Kdyby se to rozklíželo, tak... Pane Kužel, dobrý. Dobrý. Dáte si vodu? Ne, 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 půjde. V pohodě, tak když tak tady máte, ale připravo. Mě z toho úplně vyřekl tohle. Já jsem úplně v šoku. No, prosím vás, já vám představím, pane Kužel, abyste si určitě všimli. Vlastimil Kužel, mistr světa v bench pressu. Kde drží třínásobný, kde drží vlastně stále rekord 250 kilo. Ne, on to je... Už to je víc? Ne, on to je jinak trošku. Jo. Ono to je, tohle to je ráv, že jo, to 250 kilo. Ne, já jsem závodím ve víc asociacích a držím rekordy ve třech asociacích. Jasně, ono to je složitější. No. My jsme se s tímhle tím tak prokousávali. Nám stačí, že jste mistr světa trojnásobný. A ještě mistr Evropy a České republiky. Tak, jo. Což je dobrý. Což je dobrý. A je to, vy jste vlastně, je to bench press. No, přesně tak tyhle výrazy jsem přesně čekal. Pane Kužel, popište nám to, co to je, aby lidi věděli. Bench press je vlastně v leže tlak na lavici. Jo. Že ležíte vlastně na lavici a tlačíte tu činku. Přesně tak. Tak. A v tomhle tom vy vytlačíte kolik nejvíc? To by je položená otázka. Ondra, malej mi tě hrdám svůj. Já nepřemýšlím, jestli se můžu opřít nebo ne. Opřete se! Tak neudal kotrmalec, jo? Ne, to je v pohodě. My máme rezervní křeslo, ještě to jsme si nechali vyrobit repliku, když máme ještě titanový náhradní, jo? Takže nejvíc tam mám závodník 255, na tréninku 270. A já jsem už to zmínil, vlastně vy to zvedáte, na soutěžích teda to, tam to funguje tak, že se to zvedá s takovými drezy ještě. No, ale to zvedám bez drezy. Vy to zvedáte přesně tak, to zvedáte no. Vy to zvedáte vlastně ráv se tomu říká, tak, což je bez vybavy. Tak, vy si prostě lehnete pod tu činku, 300 kilovou a zvednete ji. Mm-hmm. Už to na vás někdy spadlo? Ne, ještě ne. Ale někoho už to spadlo? Spadlo. No právě, že... spadlo, že nejsem, že? No to asi jo. No ne, takhle, já jsem se chtěl zeptat. Kdy jste začal s tímhletím vůbec? Kdy jste začal cvičit? Kdy vás tohleto chytlo, tenhle směr? Já cvičím už 14 let, jo. 14 let. Takže už to je nějakých 25 let. Je to a... jedno. Vítku, úkol pro tebe. Kolik je panu Kuželovi? Já si to spočítám a na konci vám to řeknu. Ve 14 jste začal cvičit? Jsem začal cvičit a závodit jsem začal v tomhletom až ve 30 nějak, no, 32 sekundy. A jak to u nás funguje takhle v té soutěži, když někdo chce soutěžit bench pressu? Kdyby to chtěl někdo dělat, co děláte vy, tak jak to funguje? Jako přihlásit, kam se přihlásit? Konkurzně? Jezdíte na casting? Casting mám bench press. No, nebo jak to funguje? Ne, tak, no, páně, tak začnete nějaký amatérský soutěže a se zlepšujete, že jo? Tak pak zkusíte republiku, jak já jsem si dal cíl vyhrát republiku, pak jsem ji vyhrál už asi třikrát, tak jsem si dal cíl vyhrát Evropu. Vyhrál jsem Evropu, jak jsem šel na svět. Vyhrál jste svět? Vyhrál jsem svět. Teď už jenom čekáte, až se lidi přestěhují na Mars, abyste to vyhrál. Ne, tak teďka už jenom zlepšovat rekordy, no. Mě docela zaujalo, když jste říkal, že na trénincích někdy zvednete 270 a na závodech 255. Jak je možné na tom tréninku zvednete o těch 15 kg víc? Protože na těch závodech to je s povelama, jo. Tam vlastně oni vám dají, vezmete si tu činku, čekáte na start, dáte ji dolů a čekáte na pres. Vytlačíte a čekáte odložit, jo, takže to je takový těžší všechno. Mm-hmm. No. Na tom tréninku to jde jako s nás. Určitě. Tam nejsou, no jasně, ale jak to, já si to neumím představit, jako
jak to vypadá na tom tréninku? Tam máte kolem 10 borců, který jako každý to drží z jedné strany, aby to na vlastu nespadlo, jo? Prostě ne, já chodím cvičit i sám. Ale když tam, když zvedám tuhle váhu, tak si beru tři, dva na stranu a jednoho dozadu, no. Jo, aby mě jistil, kdyby náhodou to spadlo. Stejně by to nechytili, že jo? Já si myslím, že kdyby vám to spadlo, tak ale to pro dobrý pocit, jo? Já si myslím, že kdyby to spadlo, tak to spadne i s nima, a vy to spadnete i s nima nahoru. Kdyby to spadlo, tak mi to zabije. No, to asi ano. To určitě no. Rebeko, zvedáš taky bench press? No, ale tak, tak 20 kilo maximálně, takže se asi nezapojím do debaty, jako. No to se nebojí zapojit, protože ty jsi kondiční trenérka, já jsem si na první pohled všiml, že to máte s panem Kužerem jako spoustu společného. Jako jo, společného. Na první pohled to je vidět. To vidět, že kolik to barva cvičí. No já bych se chtěl zeptat, Vítku, mě to strašně zajímá, takhle, jak tady jako sedíme. Takhle, jo, jak tady jsem. Kdybych jako se rozhodl, že chci jako taky jet bench press, jo. Ježišmarja. Tak jak dlouho, co? Jako, jak bych jako se do toho dostal? To záleží na genetice strašně, jo. Já jsem vlastně cvičil a najednou jsem zvedal 200 kilo. Je tak mimochodem. Já jsem nevěděl, že to je nějaká jako, že dobrá váha nebo něco takového. U nás ve fitku jsem zvedal nejvíc, jo? Neviděl jsem, že se s tím dá závodit. Jo? A to mi pak řekl člověk, který vyhrál už mistrovství světa, a říkal, ty můžeš jít na závody, ty u nás jako v klidu vyhráš. Jo? No a Petrovi byste doporučil teda co? Jo, já nevím, za první, abych trošku začal jíst. 1-0. Počte. Nadělte mu pod stromeček. No, tak a pak ten stromeček to moc nevíde. No. Jako co jsi říkala? Že je krásný. Vy máte doma fíkus, vy nemáte stromeček, tak to nekomeš. Ale ten je velký, já jsem to fíkus. No a pak to já nevím, asi cvičit to. Jak dlouho tomu dáváte do těch 300 kilo, aby to zvednul taky? To on to nezvedne. No, Vítku, zeptej se na něco dalšího. Ten taky nemusím najít, jo? Ne, teď máš zase jiný přednosti. Třeba umíš vybírat vánoční stromy. No. Pane Kužele, já se zeptám teďka, protože jste říkal, že by měl začít jíst. Jak to funguje u takovýchhle silových sportů? Určitě tam musíte držet nějaký jídelníček. Určitě jako hodně toho pro sebe vládujete? Sežrat toho co nejvíc, no. Co nejvíc masa, hovězího, kuřecí. Kuřecí. A jak to vypadá u Vánoci teďka? Jenom hovězí, anebo jsem tam nějaká, tam nějaký ten úlek tam uletí, co? Ne, já vím všechno. Jíte všechno? Vlastně. Všechno. A před závodama to máte jako možná? Tak před závodama, protože vždycky schazuju do váhovky, nebo jsem schazoval. Teďka. Kolik vážíte teď? Teď mám asi 115 kilo, tak nemám moc. Já jsem měl takovou dietu, že jsem teďka fotil nějaké fotky a něco se točilo, tak jsem, jako, abych trošku vypadal. Tak. Jako vychrtnul jste trošku. Rebeko, ty jsi prosím tě taky v dietě, nebo kde jsi? Ne, já nejsem v dietě. Ty jsi v objemu. No jako to... Já tak jako jím, tak jako abych se cítila spokojená, no. Ale jako když tady koukám... No to pan můžel tak jí, aby se cítil spokojený. Asi jestli se chci zlepšit v bench pressu, tak asi budu muset ještě jako jíst, no. No tak to vidím, určitě, tak. Co si dáváte k večeři? Tak krávu třeba nebo vole? Ne, normálně třeba hovězí steak si udělá. Petr věděl, no. Hovězí steak. Nebo já teď ještě myslím, motám se na schvál kolem toho, protože mě to zajímá, když třeba kolikrát máte určitě nějaký jako časový, jako máte v určitý časy, kdy musíte jíst a musíte to držet přesně. Ne. Vy máte pohled. Když mám hlad, tak se nedám. Takže furt, jo. Vy máte ledničku v autě, nebo jak to vypadá? Ne. A nějakou farmu taky nemáte. Ne.
Jenom teďka napadlo, jste říkal, že to je o genetice. Byl jste v těch 14, když se s tím začal, už byl taky jako urostlej, nebo? Já jsem vypadal jako jasi. Ale mě bylo 14, no. Teď to se nic neděje, tu jsme čekali tohle. Ty pořád máš naději. Už má nakoupí na doma, nebo? Jo. Hnedka si dá steak, víš? Až dokud tu vodu. Oni můžou být ty řízky a salát, že jo? Nebo cokoliv, jo, ale mě by připadá, že nejí vůbec. Ne? Dělejte. Jo, jsme, jo. Jo, to vypadá. Tak já se polepším. No já jako, řekni něco, protože já se teď bojím jít dál. No co teprve já, že jo? Tak Rebeko, prosím mě taky slib panu Kuželovi, že budeš jít hodně. Slibuju. Ne, to nebylo hezký zase, ale hezký, že jo? Ne, jako já to teďka myslím, jako, když máš hlad, jo. Že jo? No, taky jste všichni, no, protože nikdy nevíte, kdy se z vás může vyklubat mistr světa v benchpressu, že jo? Dobře, jak to vypadá teďka na další závody? Kdy jsou teďka nejbližší? Už zase v nějaké přípravě? Ne, já mám teďka volno a začnu až koncem února. A budu se připravovat vlastně mezi profíky do Ruska. A tam je co? To je nejtěžší vlastně asociace VPF, World Powerlifting, RAF Association, nebo něco takového to je, a tam jsou úplně ty nejlepší. Název to má složité jako prostě. Tam jsou ty nejlepší na světě, no. Úplně jako, že. A tam bys to chtěl vyhrát zase? Tam bych chtěl se zúčastnit a být aspoň na mezi prvníma třema, jo. Tam už tady hodně dobře ohodnocení jako peněžně a to je takový můj cíl. No. Jste před závodem jako hodně nervózní? Hodně, a třeba meditujete nějak předtím, nebo uklidňujete se, máte nějakou zaručenou techniku, která vás uklidní, nebo prostě jdete do toho? Nebo si učíte text den dopředu, nějaký jako? Ne, já na těch závodech jsem úplně rozhodlý, nikdo na mě nemůže mluvit a já vlastně, když jdu pak po tu činku, tak já jsem taky sprostej kolikrát, jo, takže... A co jim v Rusku takhle třeba jako řeknete? Právě dobrý, že v Rusku mě nemůžu rozumět, nemůžou mě diskvalifikovat, ale když bude mistrovství světa tady v Čechách, tak, tam tak mě můžou vyhodit klidně, jo. Jasně, a jako jste třeba sprostej, jako třeba ten, ne, co to drží s tamama, ten, co troš to pořádně, jo, nebo... Ne, za mnou nemůže být nikdo, to mě teďka udělali třeba v Srbsku, tam bylo mistrovství světa, tak na to začali šahat a já jsem ani začal, jak jsem byl už nervní, jak jsem říkal, že vypadne, že si to chci vzít sám, že jo, protože oni to každému podávají, ale já to podávat nechci. No, jasně, co byste si to nechal podávat? Ale... A on tam furt zůstal? Ne, šel prý. Já se podívám, ale ne, tak musí tam někdo být vedle vás, ne? No, jsou tam na stranách jenom takový ty, co to hlídají, no. A rozhodčí, tři. Jeden tady, jeden vepředu. A ty se koukaj, jako jestli se fakt dotknete toho? Jeden se kouká, jestli dotknu, druhý kouká, jestli mne zved zadek, a třetí nevím, na co kouká. No zajímavější než ten druhý, to mít asi už nebude. Kouká, jestli kouká. Ten třetí kontroluje ty další dva rozhodčí, jestli nekoukou. Ne a já se teda zeptám teďka, protože jsme to načali na začátku, jako je to 300, je to 300 kilo, je to... 255. 255 kilo. Na tréninku 270, když jedete se sparingama 280, mám tam i se slingshotem přes 300, že jo, ale to je taková ta speciální guma, jo. A tam je potřeba, aby ty lidi... Aby ne, mě to zajímá bez gumy, jak to má. Bez gumy... Já většinou bez gumy, no. Jo. Ne, dobře, no s tou gumou to není ono, ne? Není, no. A zase nevím, o čem mluví. Mluvíme o benchpressu, Petr. No, jako je to dobrý, jo. Takže, když jedete bez gumy, teda, a jedete opravdu to maximum,
nebojte se, že něco stane, že vám to třeba vyklouzne, nebo že fakt, já teda když se na vás dívám, tak přemýšlím, že vám se už nic stát nemůže, jako, že byste zlomil tu lavici potřebu. Ale nebojte se, protože už je, stalo se to moc krát, že už to někomu na ten hrudník spadlo a to pak, Rebeko, co by se mohlo stát, co myslíš, jako trenérka? No já si myslím, že jako umře. Jo, tak jako když padne takováhle váha, tak asi umře. Jako... Praskne ten hrudník už vlastně, že jo, a může to propíchnout vlastně i srdce nebo něco takového. Vyrazí to dech minimálně, že jo. Optimisticky při těch Vánocích. Ano, vám to vyrazí dech, jste říkal, nebo co jste pak už říkal, že normální u člověku to teda prorazí hrudník a zapíchne se to do srdce a jemu to teda vyrazí dech. Dobře, ještě teda úplně poslední věcičku, než se přemýšlíme k tomu úkolu tady od diváku, protože už jsem si všiml, že nám zase přišel klobouk s novými návrhy. Vy jste z Náchoda. No, jsem od Náchoda, z Bromu. Z Bromu, ale jste z tohohle, jste vlastně, já jsem chtěl říct, že jste jako královéhradecký rodák, to nejste. Já bych si vás jako sem nějak chtěl jako dostat, že jste jako z východočeského kraje, jako to jsem, no. To jste. A... No ale já budu, od příštího roku vlastně budu mít už bydliště normálně jako trvalý tady jako Hradci, jo, takže budu čistokrevný Hradečan. No a vědí to lidi, že tady máme takovouhle osu? Nevědí. Tak tady to moc lidí ani nesleduje. To nevíte. Nesledujete? Jde 250 kilo RAF? Ale to nezajímá, oni jako na tenhle ten sport není moc sledovaný. Není, a ono se to pomalinku rozjíždí a ono za kuku to bude jako v Rusku, tam už to je sledovanější než třeba fotbal, jo, tam už to je úplně jiné. No, tak fotbal v Rusku, to je. Krásně jako bench press u nás zatím. Ale jako jo, rozrůstá se to a určitě věřím, že ten zájem o to je, ne? Jo, určitě. Tak já z toho mám prachy, to je důležitý. Jo, teďka nevím, jak to myslíte, jo, jako tak, jako... No, že vás to živí. My už to živí, no. To živí, no tak jasně, no. Jste mistr světa. A vy máte i svůj klub, že? Teďka jsem vlastně tady v Hradci udělal, ne jako svůj klub, ale... No, Peťo. Zaštítil. Berete podvyživaný juniory. Jako bereme, ale musí splnit fyzický testy, no, a asi neprojde, no. A co takový fyzický test? Nechcete vodu, já... Já nevím, kolik vážíte, třeba. Jsi 5 za 70. Tak musíte zvednout 145 kg na bench press, aby se tam dostal. Bude to mravenec, než vážíme. No já myslím, že se tam objeví. No ne, Peťo, teďka to můžeš panu Pižerovi trošičku vrátit, dones klobouk a vytáhneš mu úkol. Ale Pižer, bojíte se? Teď tohle? No. No, máte trému, jako před záborama? Ne, teď vůbec, doufám, že nebudu zpívat, no. To nebudu. Já nevím, MC Pešek je připravený na cokoliv. Já ti to zamíchám. Zavři oči. No to je strašně tajný. Bude to zpátky. Napodobit modelingovou chůzi. Kdo to napsal? Najděte si ho potom. Já no, ale jsem tohle nebyla. To nepsala si to tam? Ne, nebo prosím tě? Ne. No nic. No, a bylo to pro mě? To je pro vás. No, možná to tam zůstalo od Rebeky, ale to, co klobouk dá, to se, no, to prostě, to se prostě tak je, no, na Vánoce. Rebeko, my tě využijeme teďka. Ale já už jsem, ne. V důchodu? No. Ne, já už jsem jako svoje předvedla, ne? No jo, teďka musíš pomoct, aby předvedl ty pan Kužel. Pojďme, my vám uděláme molo, pojďte. My vám uděláme takový předvedl. Pane Kužel, staňte, prosím vás. Tak, to je parádní. Pojď, Petře, my se na to jdeme podívat. Jste, představte si, že jste na vodní přehlídce. Pane Kužel, nejdřív se dívej, Terbeko, ukážeš nám takový ten nějaký základ. Já ukážu základ, já to popíšu i podrobně. Důležité se dívat dopředu, ne pod nohy, nespívat si písničku, co právě hraje, od DJ Peška. Od DJ Peška. MC. Krásný světlo, super. Vysvětluj to panu Kuželovi, on stojí za tebou, no, možná nevíš. On je takový nenápadně, jak se zaslo. Já to furt tak jako poduji na mě. Jasně. Vím. Stojí za tebou, tak opatrně. Co říkáš? Tak.
Důležité je jít rovně, nechodit do stran, do šikma. Slyšíte, pane Kužel, rovně. Já co bych tomu tak řekla? Mě možná ukáž. Tak já to ukážu. Důležitý je ta poza. Důležitá je poza na konci. Tam musí být, to je to vlastně úplně tady nejdůležitější na celý tý chůzi. A tam musí být hrozně důležitá, takže se musíte cítit strašně důležitý v tu chvíli a prodáváte to oblečení, takže se musíte zatvářet důležitě. To je důležitý výraz. Ukáž. A pak se otočíte, musíte se koukat ještě furt tím důležitým výrazem dopředu. Jasně, na MC Peška směrem. Nebo tak. A odcházíte. Takhle. Výborně, pane Kužel, zkuste to jenom. Dámy a pánové, tak my máme dnes více talentované hosty, než jsme čekali. Tak to byla taková příjemná zkouška, teď to vememe na ostro. Já poprosím MC Peška, aby tam hodil nějakou náhodnou hudbu. Rebeko, pojď. Já taky. Ty budeš první a pak už bude za tebou. Pojďte odsud, pojďte odsud, teď to máme fakt jako... Teď to je na ostro, oni se tam musí... Dámy a pánové, další nabídka pro vás. Kdybyste se doma někdy nudili nebo pořádali narozeniny nebo nějakou party, Vlastimil Kužel jako skvělá modelka.